Ahoj všichni, vítejte zpět na našem kanále. Jsem Yami a dnes vám přinášíme speciální video plné vzrušujících novinek. Představujeme vám naše osobní top 5 anime, na které se těšíme v roce 2024. Takže, co nás letos čeká? Pojďme se podívat. Prvním anime, na které se těšíme, je třetí série Konosuba Shisekai ni Shukufuku o. Známé jako Konosuba sledujeme příběh Sato Kazumi, otaku, který má druhou šanci na život v alternativním světě. Co tentokrát přinese bohyně a jejich dobrodružství? To se dozvíme v této dlouho očekávané sérii. Další anime, na které se těšíme, je Karachit Data Moto Yusha Kouho no Matari Isekai Life. Sledujeme příběh obyčejného obchodníka, který je povolán do světa hrdinů. Jak se vyrovná s tím, že nemá žádné kouzla a statistiky jako ostatní? To se dozvíme v tomto zajímavém příběhu plném magie a dobrodružství. これが僕の本当の姿。白から追われているかもしれないから、見た目を変えているんだ。この命を捧げて。私はバリロッサ。クライロード騎士団の騎士をしております。私はビレリーって言います。ベラの魔法使い。じゃあ、インキュ。私は。セントの指導をしてくれって。3つ na seznamu je Fumetsu no Anata E, série 3. Sledujeme nesmrtelnou entitu, která může přijmout podobu čehokoliv chce. Jaké dobrodružství na ní letos čeká? To se dozvíme v další fascinující sérii plné proměn a nečekaných setkání. Čtvrtým anime, na které se těšíme, je třetí série Tensei Shitara Slime Data Ken. Mikami Satoru se převtělil ve sliz, ale může se stát hrdinou. Sledujte, jak jeho akce ovlivní celý svět v další sérii tohoto unikátního anime. Hinata Sakaguchi. Danjite minogasu koto no dekinai teki desu. Sou da na. Matasetta wa ne. Sore dewa hajimemashou. Posledním anime na našem seznamu je třetí série Arifureta Shokugyou de Sekai Saikyou. Haime Nagumo, obyčejný otaku, je povolán do fantasy světa. Jak přežije a stane se hrdinou, i když nemá božské mocnosti, jako jeho spolužáci. To se dozvíme v této oblíbené sérii plné akce a dobrodružství. A navíc je Arifureta jedno z našich top 10 anime za celou dobu, kterou sledujeme anime. Doufám, že jste si užili náš výběr. Pokud ano, nezapomeňte dát nám vědět v komentářích, na která anime se těšíte nejvíce. Ale než se rozloučíme, máme pro vás pár prosb. Pokud se vám toto video líbilo, dejte nám like, abychom věděli, co vás baví. Nezapomeňte se také přihlásit k odběru pro další anime novinky a zajímavosti. A teď něco navíc. Připojte se k nám na našem Discord serveru a Instagramu, kde můžeme diskutovat o našich oblíbených anime a sdílet další zajímavosti. A pokud máte chuť, mrkněte na naše umělecké výtvory v oblasti AI umění na stránkách Yodayo. Vaše podpora nás těší a motivuje k vytváření obsahu, který vás zajímá. Díky za sledování a zase brzy.